Mám sucho v hubě, Hergot. Kamarádi, máme tady další díl ze série, vole, kongových příhod, nebo to je jedno, jak to nazveme. Ale určitě je to vtipný. Já se omlouvám. Je chvíličku po 8 večer. Já mám za sebou 25 minut kardia, předtím trénink bicepsu a břicha, předtím trénink, nebo dopolední trénink, ty vole, stehen a lítek. Dneska opět hodně náročný, málo sachru, jsem unavený v piči. A začíná to i vidět, začínají mi lozit lícní kostičky, na tlamě nejvíc poznáte, jak je kdo, ty vole, v jaké fázi diety a tak dál. Což mi teďka připomněl, jak Kong už kdysi dřív řekl, že já se hned posedu z nějakých dvoufázových tréninků, on jezdí třifázový tréninky. Kongu, ty kdyby si jel jednou jedinkrát můj trénink, tak se, vole, týden nepohneš. Jo, ale tak nebuďme zlí, i když dneska v tomhle videu, kamarádi, budeme zlí, takže se usaďte a jdeme na to. Tak, Kong už před nějakou chvíli vydal video, určitě vydal ještě další, dal pár nějakých videí bullshitu a live streamu a tohle, což mě třeba vůbec nevadí, já se na jeho videa dívám rád a to je přesně ten kámen úrazu, o kterém i dneska budeme mluvit a co si dneska tak nějak rozeberem, než já tady se v klidečku vychodím. Hele, Kong vydal jak to video, co se jmenovalo, myslím nějak Bendo sepíš hned smlouvu, nebo něco takového, jo? Bendo hned sepíš smlouvu, myslím, tak se to jmenovalo, jo? Komentáře pod jeho videama, nebo když on, hej, já kamarádi vydám video na jeho, na jako co se týká jeho, a on je první, co tam i hned napíše, během pár minut. Já nechápu, kdy on může mít nějaký tréninky, jakýkoliv dvoj, trojfázový tréninky, nebo cokoliv, on je furt nalepený na počítači. Jo, nebo prostě na mobilu, nebo nevím, ty vole. To je, ale tohle je polemizování, to nemůžu jako říct, jestli to tak je, či není. Co ale chci říci? Kong mi začínal rozkazovat, Bendo se píše hned smlouvu, pod mými videama mi píše ty ubožáku, píše mi, vole, že jsem žebrák, že jsem lhář, vole, že překrucuju pravdu, tady takovýhle prostě bullshit věcí. Ty Kongu, já jsem na tebe od jakživa byl vždycky strašně milej. Ty říkáš, že se ti směju, že se ti vysmívám. Blbečku, já od jakživa jsem uznával tebe jako sportovce. Tvoje videa, nikdy jsem se nevysmíval tvým videím, ani těm starým, jo? To, jak říkáš, že jsi to bral jako srandu, to ti nikdo nevěří, jo? A i já přesto jsem se ti nikdy nevysmíval. Za nic jsem se ti nikdy nevysmíval. Teďka máme jít do fajtu, je tady mezi náma nějaký vzájemný trash talk prostě, jo? To je jedno, prostě tak nějak do sebe rypneme, OK, ale to, co předvádíš ty, ty vole, jako říkáš mi, pičo Bendo, sepíš smlouvu, ty ubožáku, ty lháři. Kongu, já jsem na tebe doteďka byl lhodnej. Já aj tu smlouvu bych normálně úplně v klidu sepsal, anebo já ji sepíšu, to říkám předem. Ale ty čuráku, vole, jak ty se se mnou kurva bavíš, vole, ty seš takovej arrogantní, vole, idiot, prostě, až je to úplně smutný. A to, že ti tam fandí pár blbečků, ti všetci, co ti fandí, jsou moji hejtři, vole. Tady přesně tihle lidi se ti pár měsíců zpátky nebo rok zpátky vysmívali. Ale teďka jim něco hraje do kale, taky tam ty vole píšou, že můžeš jít do Octagon vyhry a jak mě zabiješ a tím to věříš, ty bullshity. Teď se podívej, u mnoho z nich ještě u tvých starých videí, vole, jsou jejich komentáře, kde tě tam uráží a píší takovéhle věci. Já jsem ty vole doteďka, k tobě byl fakt hodnej, ty vole, a ano, rejpnul jsem si, ale rozhodně jsem na tebe nebyl svým způsobem zlej, vůbec ne. Ale to, jak ty se chováš a jak mě furt nazýváš, vole, a urážíš jako a rozkazuješ Bendo, udělej tohle, vole, ty ubožáku, ty lháři. Ty seš prostě strašně jednoduchý, seš hloupej, což je ale v pořádku, ne každý je, ty vole, Einstein a prostě někdo je chytřejší, někdo hloupější, ale ty seš, vole, vygumovaný a ještě arrogantní, vole, idiot, jo? A budeš mě, jak kdyby říkat, co já mám dělat a že já lžu a podobně, že já něco překrucuju. Víš, já od začátku jsem nepřekrucoval jednu jedinou věc, to jen ty seš tupej idiot a nechápeš to, co já říkám a myslíš si, že já něco převracím, jo? Já jsem se tím v životě nevysmál a jako úplně nejvíc krásný příklad bylo, když jsi měl ten MMA zápas, já vím, že už jsem to několikrát říkal, ale ty jsi měl MMA zápas a já místo, abych se ti vysmál, abych řekl, ty vole, tak se dívejte, co Kong předvedl, nic trapnějšího jsem za životě neviděl. Zápas začal, borec tě zhodil na zem, posunul to do středu ringu, tam tě dobil, vole, ty jsi ho ani jednou kurva snad netrefil, vole, nic trapnějšího jsem neviděl. Co jsem řekl já, vole? Že máš ode mě respekt za to, že jsi do toho šel, za to, že jsi se připravoval a ty jen si hledal nějaký výmluvy. No, ale víte, ta příprava a já jsem musel schazovat, vole, sůl, pičo, solný koupel, nebo co se tam lel za úplný nesmysl, vole, hloupý nesmysl prostě, jo. A
furt jenom hledáš chyby, jakože kde se co stalo. Nejseš schopný ty sám uznat a říct, hele, prostě nešlo mi to, nebo nejde mi to, prostě snažím se, bojuju s tím, ale je to takový či makový. Ne. Všechno je špatně kolem tebe. Já, ty vole, který jsem na tebe vždycky byl úplně v pohodě, bral jsem tě, tak na tebe jako už poslední dobou fakt začínám těžce měnit názor a jak říkám, pro mě jsi teďka prostě hloupej, vygumovaný, arrogantní blbeček. Jo? A to, že ty o mě říkáš, že já si převracím věci, já jsem od začátku říkal, jak ten zápas třeba může nebo nemůže dopadnout, to ty říkáš, jak mě vypneš. Hovno, ty říkáš, že mě zabiješ vlastně, že v tom ringu, že nevyndu živej, vole, ať už si začnu, vole, schánět píč, co jsi tam psal, pohřebáky, nebo já nevím co. A takovýhle je po celou dobu tvé vystupování. Já ti ze vším vycházím, ty vole, vstříc prostě a i tě tady ty videa natáčím, protože mě baví. Zdůrazňuji, mě to baví, jinak bych tě prostě ignoroval. Jo? Těch 40 tisíc, OK, v pořádku, to bylo to, co mě nastartovalo, že do toho půjdu. A ty teda ve výsledku, to, jak se ke mně chováš jako naprostý čurák, co jsem tady teďka jenom řekl, to jsem si na polovinu věcí nespomněl, hodíš video, Bendo, vole, sepiš tu smlouvu co nejdřív, pičo, sepiš tu smlouvu, vole. Tak proč si ho nesepíšeš sám, ty vygumovanče, vole? Proto, protože jsi, vole, idiot a nevíš, jak se píše, vole, jakýkoliv slovo, vole, vždycky máš chybu v tvrdým, někým i s, z, vole, to ti vůbec nic neříká. OK, kdybych na tebe nebyl nasranej, tak bych řekl, hele, je to v pořádku, nejseš Čech, nejseš z České republiky, tak je normální, že tvoje gramatika jako nebude obstojná nějak, jo? A když ty se ke mně chováš, říkáš, jaký jsem lhář, říkáš mi, vole, vymaštěnče, vole, ubožáku, no tak proč já bych dosti z sebe nemohl vystřílet, vole? Já ti mám snad vykat a říct, vole, pane Peštuka tohle, vole. Ostatně já ti říkám Konku Michale, říkám ti krásně, vole, tvou přezdívkou, tím, pičo, teďka ti budu říkat Peštukou, nebo Paštiko ti budu říkat. Jsi vyžranej, vole, debil, budu ti od teďka říkat Paštikou, vole. Od teďka Paštíka oficiálně, vole. Carlos versus Paštíka, si to schválně nechám i na tričko, vole. Kurva, vyrejt, vole. Fight s Paštíkou, vole. Kongovská Paštíka, vole. Opičí Paštíka, nebo já nevím, jak ti budu říkat. Ale, milý Kongu, já si tu smlouvu samozřejmě sepíšu, protože ty už se psat nemůžeš. Nejde o to, že by v každé větě, v každém slově bylo milion gramatických chyb a tohle všechno, ale protože je mi jasný, že bys to ani nesepsal dobře. Ostatně, ale ani já bych tu smlouvu nesepsal dobře. Jediný, kdo se tady nějak rozumně vyzná a kdo to nebude chtít zaplatit, je moje přítelkyně, která se tady v tomhle tak nějak otáčí. Takže ta tu smlouvu už sepíše a nyní, milý blbečku, poslouchej velice pozorně. Ta smlouva samozřejmě bude férová. Já ti ji přepošlu, až to bude napsaný. Bude to napsaný v rozumnej termín, nebude to možná hnedka tento týden, protože záleží, kdy Peťa bude mít čas a vole, já ho do ničeho hnat nebudu, jen protože to by ruplo v Benetilem ple. Stejně, já jsem ostatně i za tu smlouvu rád, protože v září, až budeš mít ten zápas, tak ať, když si to bude aspoň trošičku, se budeš i boxer, tak vole, ty hodně rychle se probereš a ten frajer tě střiská v prvním kole. Takže já budu velice rád, že ta smlouva bude napsaná, sepsaná, že už se z toho nebudeš moc vykroutit. Ono je to vlastně ve výsledku lepší spíš pro mě. Protože kdyby se ta smlouva sepisovala až po mých soutěžích, já si myslím, že ty jak dostaneš v září, nebo kdy to je ten zápas Šantovce do držky, takže pak by se zase ztratil ze scény. Tady tohle celý, tahle celá šaškárna, ty to děláš jen proto, jako, že chceš být středem pozornosti a teď si myslíš, jako, že jak ti lidi fandí a tak dál, nevidíš tu realitu, to mi je úplně jedno, jo? To mi je úplně určitě, ale pojďme tedy k věci. Tu smlouvu samozřejmě s Peťou, až bude mít čas, sepíšu a ta smlouva teda bude následující. Jo? Bude tam, že peníze, těch 40 tisíc, mi můžeš dát až do 15. října, do poloviny října, jo? Já po tobě ty peníze nepotřebuju je mít hnedka, teďka, vole, takový, o to mi nejde. Já jsem říkal, až mi skončí soutěže, pak chci vědět, že než se začnu připravovat, že je to teda jasný, že je to tutový. To znamená, ve smlouvě bude napsáno, že částka 40 tisíc, a to ještě buď rád, vole, já to jasně teďka nasral, že nechci víc, vole, ale v pohodě, úplně v pohodě. A jak bych řekl, vole, ty šuline, za to, jak, vole, mi říkáš u Božáků, vole, kundo, tak chci 50 tisíc, vole, co to už bys asi, vole, ale to nechme bejt, tady tuhle chovinu, to tam, kdo si napsal, vole, mi se to celkem zalíbilo, vole, to, jak se chováš jako pičus, vole, ale ne, to by bylo, že já se vymlouvám a že se z toho snažím vykroutit, takže to necháme tak, jak jsi to ty sám celý kompletně navrhl, což tedy znamená, ve smlouvě bude, že do 15. října, tedy nejpozději do 15. října, mi pošleš tu částku na účet, na můj účet.
Bude tam samozřejmě oboustranná, aby si nemyslel, že jsem zmrt, protože mi jasný, že kdybych tam napsal cokoliv, ty se s tom stejně píču vyznáš a podepíšeš, vole, a i ty vole, že mi dáš půlku království nebo nevím co. Takže bude tam normálně, budou tam normálně oboustranné pokuty, pokud by k tomu zápasu nedošlo. Což tedy znamená, a já to teďka říkám jenom tak jako i všeobecně, aby ostatní měli přehled, aby to ostatní věděli. A ty si tady tuhle pasáž pust třeba 10krát, snad to aspoň jednou z toho pochopíš. Bude tam, že pokud by se ty nebo já z toho zápasu vymluvil, tak dostaneme pokutu 40 tisíc, jo? Když jsme u těch 40 tisíc za zápas. To znamená, kdyby jsi mě poslal těch 40 tisíc a abych pak řekl, že ne, no tak já ti těch 40 tisíc a kdyby zase pošlu, jo? Což si myslím, že je nejvíc férový, aby to bylo takový, kdyby se něco stalo, šul nul. Samozřejmě tam bude v poznámkách, že kdyby se ty nebo já před zápasem, jo, zranil nebo cokoliv, tak se zápas prostě jenom odloží do nejbližšího možného termínu, kdy bude indisponovaný člověk zase jako moci zápasit. To všechno tam bude ošetřený, nachystaný, nemusíš se absolutně bát, ale jak říkám, bude tam to kompletně všechno s tím, že tedy smlouvu podepíšeme co nejdřív, do 15. října těch 40 tisíc, poté, to co tam taky bude napsané, se třeba někdy před začátkem listopadu sejdeme, ostatně sejdeme se i teďka teda někdy brzo při podepsání smlouvy, že ano? My jsme to oba dva podepsali, tu smlouvu. Poté tedy tam bude napsáno do 15. října ty prachy a pak třeba začátkem listopadu, že se sejdeme a pokud ty už budeš vědět, tak se tedy domluví ten přesný termín, kdy bude ten gala večer a kdy přesně budeme zápasit, jo? Od toho se to odrazí, od toho se to odrazí a na ten termín se budeme chystat, což znovu pro tebe zdůrazňuji, určitě nebude listopad, jak jsi si říkal, buď to bude konec prosince, anebo spíš někdy v lednu. Už je mi jedno, jestli začátek, polovina nebo konec ledna, ale jako ne někdy dál. Jo? To znamená buď konec prosince, a, nebo polovina konec prosince, ale spíš bych to dal třeba fakt začátkem ledna, nebo prostě do poloviny ledna, polovina ledna, nejpozději ke konci ledna bude ten zápas. Tu smlouvu už ale velice rád teda teďka pošéfujeme, pořešíme a pěkně to podepíšeme, ať já těch 40 tisíc mám jistý, když už se tady s tebou otravuju, ty vole, a tohle všechno. Takže takhle to, milý Kongu, milý Lojzo, bude, OK? A tím bych asi tady tohle video opět uzavřel. Takže to, jak ty budeš natáčet dál a tak, mě to popravdě baví, tak já na to třeba budu reagovat, možná se na tebe vyseru a po podepsání smlouvy, vole, prostě končím, až potom po soutěži si natočím pár tréninku, protože jediné, co já teďka dělám, tak je to, že ti dělám reklamu, že tě nějak propagují a že tě prostě... No na internetu aspoň trošku nějak zviditelňují, což ale, a teď poslouchej, milý Kongu, velice dobře, mi tak nějak nevadí. Já na tvoje videa koukám velice rád a já to nemyslím urážlivě, že se u nich směju, jaký jsi blbeček. Mě prostě zlepší náladu, rozesnějí mě, ale nic jsem proti tomu neměl. Na což ty říkáš, jak já si s tebe dělám furt prdel a tak dále, a to vůbec není pravda. Takže v tomto videu, jak jsi mě nasral, vole, nebo v tomto videu to teďka vyjádřuji. Jak jsi nasral z toho, jak furt píšeš, jak jsi, vole, arrogantní, vole, úplně nesmyslný. Ostatně lidi to v těch komentářích dali pěkně sežrat, vole. Kromě tam pár, asi 7 lidí, co je, vole, make haterů, vole, tak si přešti, co tam píšou. A to je jako jedno, 100 lidí, 100 chutí, vole, názory tady tohle, ale měl by se zamyslet, vole. Měl bys mět, vole, nějaký ty hranice prostě, jo, OK, trash talk, jedeme do sebe, tak, vole, jdem, ale... Já jsem tě doteďka do tohoto videa prostě, ty vole, absolutně jako nějak jako neponižoval, neurážel, rejpnul jsem si, ale jako říkám, jestli to chceš dohnat do takové míry, aby jsme, vole, tady za chvilku snad začali za, ty vole, já nevím co, jako dělat, nevím, zamysli se nad sebou, fakt se chováš jako hlupák, jako primitivní, až se mi z toho rozostřila kamera. To je, kamarádi, všechno, to znamená, nějak v brzké době se budete moci těšit na video, kde teda bude ta smlouva, kde teda zřejmě já natočím až to, jak ta smlouva bude, až Kong přijede a podepíšeme to a pak už aspoň opravdu budete moci vidět, že to černý na bílým, že doteďka, jestli si někdo myslí, že je to fake, já už se vám několikrát odpřisáhnu znova, že to fake není, ať těch 40 tisíc, tak ten zápas prostě to není fejkovaný. Pro mě dobře, až ty prachy budu mít, budu vysmátej, koumám suchou hubě a tak dále, tak dále. To znamená, vás, co zajímají tady tyhle blbosti, se teďka v nejbližší době budete moci těšit na tu smlouvu a to, jak se s Kongem uvidím. A nevím co, podepíšeme a prdím na něj. Tak jo, kamarádi, mějte se a zase brzy u nějakého normálního videa. Ahoj, čau.